Krásný den všem čtenářům internetového magazínu BBB. Já vás vítám u svého prvního videa. My se tady budeme potkávat každý týden v rámci projektu Těhouka Live. A já vám sem každý týden nazdílím video a článek o tom, jak probíhá moje těhotenství, jaké jsou moje postřehy, poznatky, jak to u mě probíhá, na jakých vyšetřeních jsem třeba byla, co jsem třeba vyzkoušela v souvislosti s tím těhotenstvím a tak. Myslím si, že ty témata budou zajímavý a hlavně prospěšný, zvlášť pro ty z vás, které se třeba teprve chystáte otěhotně nebo třeba jste na začátku toho těhotenství a ještě úplně nevíte, co vás čeká, máte třeba spoustu otázek, tak věřím, že tyhle ty videa a články budou pro vás prospěšný. Na začátek, když vám začnu něco víc vyprávět, začnu se bavit o nějakém tématu, tak bych si chtěla představit ve zkratce. Moje jméno je Denisa, je mi 29 let, jsem vdaná od srpnalanského roku, takže poměrně čerstvě. Živím se jako učitelka jogy a jsem momentálně těhotná, jsem ve 14. týdnu těhotenství, takže už mám za sebou ten první trimestr. Termín bych měla mít někdy 5. 6. září, tak uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že to asi stačí na začátek. Já určitě sebe postupně během těch videí prásím spoustu věcí, protože mám vždycky tendence o sobě povědět i to, co nevím. Takže určitě se dozvíte i další informace o mně. Dneska, protože mám za sebou první trimestr a protože u mě úplně neproběhl úplně na pohodu, měla jsem tam nějaké komplikace menší, tak bych se chtěla o tom rozpovídat, protože zase si myslím, že tohoto může některé z vás pomoct. Myslím si, že v dnešní době docela hodně holek má problémy v tom prvním trimestru a pak máme tendence to hodně googlit na internetu a ještě se tím víc vystresujeme. Takže tohleto téma si myslím, že vám pomůže třeba i k tomu, abyste byli víc v klidu, protože ten stres to je jeden z těch hlavních jako důvodů, proč třeba pak může být nějaký problém v tom těhotenství. Takže hlavně se nestresovat a být nejvíc v klidu, i když vím, že to je těžké. Takže já jsem otěhotněla někdy v polovině prosince a v podstatě musím říct, že už od začátku jsem věděla, že jsem těhotná. Už jsem to na sebe cítila, vím, že teda je to jako hodně brzo, ale já hodně věřím na takovou tu ženskou intuici, takže opravdu jsem jako byla přesvědčená o tom, že jsem těhotná. Já jsem ale svěděla žádný test, čekala jsem až do té doby, teda než měla přijít menstruace. No, jenže vlastně tam měla přijít někdy okolo štědrýho dne, okolo nějakých 27. prosince. Jenže jsem začala asi 3 dny před tím špinit až lehce krvácet. A já právě jsem měla asi rok předtím ten problém, že jsem vždycky před svojí menstruací jsem vždycky trošku špinila, tak 5 až 10 dní, až jsem i lehce krvácela. Takže a pak teprve jsem dostala tu svou menstruaci a když jsem to konzultovala s mojí paní doktorkou, tak mi říkala, že to může být jeden z problémů, jeden z důvodů, proč ženy pak třeba nemůžou otěhotnět, že prostě se to třeba neudrží ten plod nebo tak. Takže já už jsem si myslela, že jsem začala takhle špíní, že už je to ztracený, že prostě to má dostanu, takže jsem si na štědrý den i veselé byla gin s tonikem, asi 3 skleničky jsem vypila, byla jsem už uvnáhně, takže proč jsem si říkala, proč ne, že už stejně jsem těhotná. No ale jenom, že potom ta menstruace nepřišla a já jsem vlastně i přestala špíní. No a teď jsem si říkala, no tak asi možná jsem fakt těhotná, tak jsem si začala teda pro testy. Mimochodem prodávají jenom v lékárně, ale i v drogerii, takže ono musí být plný si o to třeba říkat v lékárně. Já jsem si tam radši kopla asi 6 těch testů, protože jsem taková hysterická perfekcionistka, že jsem chtěla být jistá, že jako fakt tam jsou ty dvě čárky. Udělala jsem si ten test a ten test byl opravdu pozitivní na všech těch 6 testy. Dokonce jsem ještě volala mamce, posílala jsem jí fotku a ptala jsem si, jestli fakt tam jsou ty dvě čárky, jestli to fakt značí to těhotenství. Mamka ta nevěděla, protože ta nikdy se těhotenský test nedělala, protože dřív ještě nebyly, nebylo to jako třeba v jejím případě, takže nevěděla, co znamenají dvě čárky. Takže mě s tím pomohla. No každopádně já jsem potom asi 14 dní na to šla ke své paní doktorce a ta mi to vlastně jakoby potvrdila. A protože jsem měla problémy s tím špiněním před menstruací, tak mi radši nasadila progesteron, asi hormonální přípravek,
který by měl pomoct v udržení toho plodu, ale nezabránit potratu, na to pozor. Jenom vlastně dodá ten hormon, který by mohl chybět. A ten hormon je právě zodpovědný za to udržení plodu. Takže mi ho nasadila a řekla mi, že můžu klidně začít špinit, což taky tak bylo. Já jsem nechce začala špinit, ale ještě další týden jsem teda měla jít znovu na kontrolu a tam mi to teda paní doktorka už jako potvrdila úplně na 100%, říkala, že to tam jako je, že už vlastně i mohla vyloučit mimoděl, že těhotenství, teď už bylo v pořádku, takže jsem zase odešla, já jsem přijít asi za 3 týdny. No jenomže někdy v tom 7. týden asi možná, tak jsem začala najednou docela jako krvácet, až skoro bych řekla, nevím, já nedokážu úplně posoudit, co ještě jakoby třeba špinění a co už je krvácení, ale opravdu to byla jasná červená krev, několikrát na toaletním papíru a i na spodním prádlo trochu, takže mi to vyděsilo a myslím si, že to bylo i z toho důvodu, že jsem hodně lítala po Praze, jak vím, že učím jogu, tak hodně jezdím ke svým klientům a od rána do večera jsem byla na nohou a jednou jsem takhle přišla právě večer domů a začala jsem takhle jako krvát, takže si myslím, že mi tělo dalo takovou jako varnou vízu, ať se jako zvolím. Takže já jsem zrušila všechny lekce, co jsem měla v Praze, a jako učím už jenom u sebe doma v Nehvizdech, takže klienti jezdí za mnou. No a tak jsem vlastně rychle se snažila nějak dovolat paní doktorce, ale ona už tam nebyla pondělí večer a v úterý vůbec neodejde. Odejde na 6-3 odpoledne. Tohoto jsem se stala pondělí večer, to krvácení. Takže jsem napsala aspoň mail, ale ve středu jsem tam ještě hned jela, ale to už jsem v podstatě nekrvácela, mnohem se špinila. Paní doktorka se na mě podívala a zjistila, že vlastně jsem v pohodě, že tam nic není, ani žádná stopa po hematomu, nic. Tak jsem říkala, no dobře, tak snad už to bude dobrý. Odjela jsem, no asi v pátek, zase v době, kdy ta paní doktorka nebyla, protože ona tam je zase pátek dopoledne, ale odpoledne tam nebyla a já jsem odpoledne, kolem poledne, jsem začala zase docela hodně krvácet. No a tak to už bylo zase o něco ve větší intenzitě, než jsem měla na to pondělí, tak jsem bych volala manželovi, jestli by pro mě teda mohlo přijet a že pojedeme na pohotovost. Takže zlatý můj manžel teda přijel, mluvil si to v práci, odvezl mě na pohotovost a tam teda byly takový jako, nechci říct úplně příjemný, ale spíš se mnou trošku jednal jako s dítětem, v podstatě mi řekl jako, proč tam teda jako jsem a jestli to dítě vůbec chci a co od toho jako čekám, od toho vyšetření a že prostě čím více do mě poleze, tak tím je větší riziko nějaký infekce a tak, takže jako dost mě tam jako srpsovi. Já jsem byla jako docela i ve stresu, že mi řekli, že když se budu stresovat právě, tak to je mnohem horší pro to miminko, že prostě to spíš, tím spíš potratím tím stresem. Takže jsem se trošku pak sklidnila, paní doktorka už byla v pohodě potom, vyšetřila mě a našla mi tam hematom, nějaký 2 cm, krása půl, nebylo to nic jako velkýho, ale krvácelo to dost, já jsem potom krvácela ještě i doma chvíli. Paní doktorka mi dala na askorbinu, což je vitamin C, a ten teda pomáhá na tyhle ty problémy. Takže jsem brala chvilku, pak teda jsem přestala, když jsem přestala krvácet. No ale vlastně po víkendu, já vůbec, ještě jsem se naložila do docela jako hodně teplý vany, protože já jsem hodně zimomřivý typ člověka, mě pořád zima, takže mě nestačí se úplně tak jako sprchovat, takže já většinou vlezu do té vany a nechám napoušet postupně tu vodu. Mohla jsem to tušit, mohlo mi to dojít, samozřejmě vím, že pak to krvácení horší, jak se to tělo zahřeje, ty celé se roztáhnou, ale nějak mi to prostě nedošlo tu chvíli, takže jsem tuhle tu blbost udělala, dostala jsem pak vynadána od mamky, od doktorky, no ale právě jsem začala hodně krvácet, ale to už teda jsem, byla jsem tam strašně ve stresu, jako samozřejmě, když jsem dostala poprvé, jsem jako brečela, nespala jsem v noci a to, a teďko už to vlastně jako bylo po třetí, takže už jsem byla taková trošku víc v klidu a říkala jsem si, no tak to prostě nějak dopadne, samozřejmě jsem se už směřovala s tím nejhorším, ale už jsem tak nějak prostě říkala, že už vlastně nemení s tím být nějak jako bez stresu tolik. No a tak jsem potom psala, volala teda paní doktorce, ta mě teda k sobě vzala na kontrolu dřív, ještě než jsem měla teda přijít na tu řádnou kontrolu,
No a já jsem tam teda přišla, no a už to zase pak přestalo, v podstatě to krvácení, paní doktorka se mě podívala, zjistila, že teda tam ještě je ten hematom, ale že už se vstřebává, že už ze mě vlastně jako by odešel víceméně a že už nějak neohrožuje ten plod, takže to bylo v pořádku, ale zjistila, že ještě k tomu krvácení z dolužního čípku, takže na to mi dala kyselou hyaluronovou, což se tam má taky koupit. A to je v podstatě, taky to je na to, aby se zahrl, takový ty jako ránky menší. A to jsem se zaváděla tak jako vaginální čípky. No a pak to se přestalo a bylo to úplně v pohodě. Až vlastně do teďka jsem zatím v pohodě, takže doufám, že to tak zůstane a už nebudu žádný komplikace, protože opravdu ten stres tam byl a musela jsem překopat celý vlastně svůj dosavadní harmonogram a byla jsem to samozřejmě jako docela ve stresu. Ještě bych jenom zmínila vrchnosti nevolnosti, které mi začaly v 6. týdnu a trvaly asi tak ten 7. týden a v 8. už to ustupovalo. Jenom bych chtěla říct, že nevolnosti rozhodně nejsou ranní nevolnosti. Nevím, kdo to jako kdy vymyslel, ale mě teda nebylo stát ráno ani jednou špatně. Vždycky to začalo odpoledne nebo nějak kolem poledne a trvalo to do večera. Někdy to bylo třeba i v noci, nebylo dobře. Takže rozhodně to nebylo ranní nevolnosti. A v podstatě, já jsem teda nezvracela, ale je to takový, jak když se opijete, a cítíte, že máte jako žaludek na vodě a když se vám chce zvracet, ale jako třeba se nevyzvrací, ani někdo zvrací, já jsem to celá štěstí, takže možná by bylo lepší, kdyby se to vracela. Všechno mi smrdělo, měla jsem problém s pachem z kuchyně, s pachem masa, když jsem manžel třeba dělal steak na pánvice, tak já jsem se odejít, protože mě z toho bylo jako zle. Takže opravdu ty pachy jako to. Ale začalo mi to ustupovat někdy okolo toho 8. týdne v podstatě, jako dost brzo, takže samozřejmě já jsem byla nervózní, že se něco děje, že zamrklý těhotenství nebo něco takového, což jsem se zase samozřejmě vygooglila na internetu, ale naštěstí všechno v pohodě, takže u mě ty nevolnosti odešly víceméně dost brzo. No já myslím, že to asi stačí, že to bylo vyčerpávající. Já vám děkuji, že jste si to video poslechli. A příští týden bych vám, to další video, bych vám ráda natočila o tom prvním screeningu, tom prvotrimestrálním screeningu. A jak to dopadlo, co to vlastně je, jak to probíhá, tak to všechno se dozvíte v tom dalším videu. Já vám moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a budu se těšit zase na příště. Mějte se fajn, ahoj.